Čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska to bude zase nová série Neposedná sestra. Tak a jdem si představit postavy. Tohle je maminka Alexandra, tohle je tatínek Petr a tohle je malinká Vikinka. Tak a jdem na další. Tak, tady máme ségru Ninu a tady máme bráchu Matyho. Tak a to je všechno. A potom tady mám dědečka, ten se jmenuje Pepa. A potom tady je babička, která se jmenuje Leontýnka. Tak a jdeme na to. Stavit se na. Ježišmarja, tak temno. Neposedná, pane bože, proč mi všichni říkají, že jsem neposedná? Já jdem zbudit rodiče. Tak. Mami, tati, stávejte, rachot. Proč mě budíš? Protože je ráno. Ale můžu spát? Ježišmarja, chrápej, no ještě. No, můžeš vzít ségru. Jo, aspoň něco, no. Tak dobrou. Dobrou. Ségro, stávej. Ahoj. Ahoj. Tak, jdeme se nasnídat. Já udělám zatím jídlo, běžte se posadit. Dobře. Dobrý den. Dobrý den. Vstáte. Pití, prosím tě. Dobře. Tak já si vezmu asi limon. Asi předám plíčko. Tak. Ségruňko, sedni si. Asi taky sedni. No, vařit to jídlo, no, nevím, jak to dopadne, ale já si udělám vajíčka. Takže udělám nějakou tady kašičku. Tak, jedno vajíčko. A ještě jedno udělám bráchovi. Jedno. Tak. Si vezmu hrnec. A ne, nejdřív odnesu ty vajíčky. Ečko. Já tomu dám ještě trošku. Tak, vajíčka jsou hotový. Tak. Sednu potom tady k vám. Tak, teď si vezmu ten hrnec, dám ho sem. Tak a vezmeme třeba tuhle kaši. Tak. A je hotovo. Tak vezmeme mističku. Opatrně dáme kašičku. Takový bobeček malinký. Co má ségra, mám? To jídlo jí nezávidím.
to nejde. Zkusíme to na talířek. Kosička pro naší ségru. Tady si polož tu limonádu, sakra, brácho. Tady si polož dej si to maličko. Tady máš. Tady máš kašičku. To mám brát nějaký pití vůbec? Asi ne. Tak půjdu tak od bráchy. Jo. Ježišmarja. Mňam. Mňam. To je dobrá limonáda. Odnesu talíře, sagra. Jojo. Děkuju, jsi aspoň hodnej. Já jsem neposedná. Všichni mi to říkají. Takže by mi spadly i talíře. Takže to radši vem ty. Ok. Hodím do myčky. Budu být dlouho čekat. Tak. Ty naše Pepinko. Odlož to tady. Tohle nejsi. Tak a budeme naschle. Chodit už ty rodiče, jak budou spolu. No, tak jsme tady. Teď si vyběhuji. Tatě! No jo, tak mi 17 let. Tak. Tak a my se zatím odstrachujeme. Nebo tak já jdu první. Tak jo. Šišmarja. Tohle je dost. Teď jdu. Sakra, jak by ti slyšela klopka. Mamí tě. My pojedeme ještě s máma. Dobře. Tak. Po snídani. Je taky po snídani. Tak. Já si dám asi jenom wafle. Nic jinýho. Já si dám kávu. Dobrý, já si dám wafle. Hele, mohli bychom jít někam nakoupit. Tak já do nějakého obchodu třeba. Tak jo. Naschle. Naschle. Tak, teď jdeme my. Jdeme. Tak jsme tady. Hele, tak bychom se to rozdělili. My dva se rovnající kounu. Hele, tak vy běžte tam. OK. Koukej. Mami, prosím, můžu. Jo. Takový klousečka. Jupi. Koukej. Klousačka. Tak je, koukej.
Žabička. No jo. Uj. Ale takhle jdem někam jinam, jo? Vezmeme si košík. Budeme my. Kde seš? Tak, my dva budeme spolu. Ježišmarja, spadla mi peněženka, tak. Dobrý den. Dobrý den, co si koupíte? Tati, prosím, já bych chtěla ten nový iPhone 16. Všichni ho mají a já jediná vůbec. Ach jo. Žádný iPhone nebude. Jo, bude. Já si ho koupím sama. To kup sama, ale až budeš bračit, že se bude to 17, tak už ti ho kupovat nebudu. No tak mi ho nekupuji. Tak. Prosím, tenhle telefon. Tak. Dělám to. Ještě jednou. Navalte mi ten telefon, už je můj. Děkuji. Tak jdem, tati. Ti bych se mohla vyhodit s iPhonem. Tak. Oh my gosh. Zmizni ty holko jedna. Tak jdem. Tak jdem. Jdem s rodičem. Tak. A teď půjdeme. Okay. Lásko, koukej na to oblečení hezký. Jo, já si taky něco koupím. Jo, zlatíčko, já si to koupím asi víc. To nevadí. Teď já si koupím, jestli můžu asi tady ty šatičky. Tak si koupím na léto tyhle. To nestačí. Jo, tak já si koupím tohle. Ježišmarja. Je to hezký. Manačku, pod tím košíkem jsem. Dobrý den, dobrý den. Je, pardon. Do tašky, dobře. To je, pardon. Já se omlouvám hrozně. Já jsem to takhle to. Pardon lidi. Tak ještě. Šaty. Je. Tak. A hotově nebo kartou? Kartou. Košík dáme sem. Berem. Naschledanou. Naschle. Dobré, já mám nový iPhone. No vidím, perfektní. Prachu, prosím, prosím. Dobře. Dej mi ty prachy, tati. Tak, a tu fotku mi drž. Podrž taška. Chceš. Tohle tady sakra nechci. Hej, ale musíte zaplatit.
Jaký placení. Zatím potom ne. Dobře, tak. Dám co tady. Masku vám dám. Můžete se sednout. Zalakuju vám nechty. Tak a masku máte do. Tak. Je. Jsem vonět. Tak a bude to 1200. Dobře, hotově. Nebo ne, kartou. Naschle. No tak tady ještě prosegru něco. Je, to je hezký. Tady pravka. Je. Tak vezmeme, jo? Dobře. A tohle chci. Díčko, chceš toho nějak moc? Nechci. Tak, jenom tady. Kartou. Dobře. Nesu jenom rodičům. Tak jdem na shledanou, na shle. Já jsem tady malem zapomněla iPhone. Tak jdem. Mohli bychom jít asi domů, tak jo. Tak asi ne domů. Tak, uděláme to takhle. Vy půjdete s malou ségrou. Pojedete nahoru a my zatím něco uvaříme k obědu. Tak jo. Tak, tohle zatím položíme sem. Co bychom mohli udělat tam na... Je, ona je otevřená lednici. Děláme brambory zatím. Bracho, udělej brambory. OK. Nebo ne. Kuřátko udělej. Já si dám kuře. Tak já si dám k obědu. By mě zajímalo. Mně stačí wafle a nechci oběd. Ostatním děláme tostíky. Nebo ne. Tak kdo bude chtít cereálie? Bez tak. No, nechce. Tak. Máme jistý. S mrkvičkou.
Ten ho namiluju. Kuře. Kuře. Ještě pro mámu. Teď omlouvám se, ale dělejte jako, že to je rýže, jo? Tak a rýži ještě. Tam tak. Rýži. Já vidíš, tak a já vezmu ještě tu fotku. Tak je tak. Já odnesu ten nákup a půjdeme zpátky dolů. Tak, pro mě šaty. Pro malinkou. Tady je iPhone, malinky. Ještě tam je něco? Jo, moje šaty. Odnesu věci. Památka. A jedem dolů. Jdeme jíst, nejdřív se naobědváme. Jo. Když dám tomu na kuře. A pro maminku dám asi tu mrkev. Maminka to odnese. Co dá dělat? Tak. Talíře už jsou hotový. Tak. Vy si tady hrajete s malou ségrou, jo? Dobře. No to já budu asi šít, no tak já budu kreslit. Tak. Přizolzu sem a jdu sem. Tak. Plátno. Takovou, teda paletu. Tak nevím, jestli mám plátno, ale nemám. No tak dneska nebudu kreslit, no. Teďka ti pomůžu, já budu balit. Tak, a já jdu šít. Tak.
to zkusím taky. No, co to zastavuje? Ježíš, musíš tady. Jako šila jsem docela dlouho, no, tak. Nepůjdeme spát, už se docela stmívá. Tak jo. Oni donesou tu malou. Tak. Taky nepůjdu spát. Si. Dneska takhle. Se zapomněla ještě vyčistit zuby, no nevadí, no. Tak půjde, ale. Pojď si vyčistit zuby ještě. Jo. Ještě na záchod. Dobrá. Ale nechtěl bys jít se ségrou ještě do takového světa? Tak jo. Jako do vodního. Tak jo. Ale na chvilku. Ok. Tak, jsme tady. Koupíme si tady. Koupíme si nějakou památku, třeba tu. Tak. Tak, já si koupím asi tuhle čepici. Jo, a to platím taky kartou, já? Dobře. Tak se jdem kouknout na ty rybičky. Jo. Hezky. Ale si koupíme tohle. Malý. Tak. Jdem domů. Tak, jsme doma a teď budeme rychle na pokoj vodních malou. Já tam dojdu, jo. Tak. Tohle nám sem. Ten nemůžeme zastavovat někde. Si to tady položíme. A jdem spát. Nebo co z automatu? Ne. Možná, nevím. Vezmu si donut a banány. Čistí zuby ještě. Kašlem na ně, nebo
se zbudím a mám moc. Takže tohle by bylo všechno z dnešního videa a čau. Dávejte lajky a odběrej. Jo, čau.